Děkuji. Přistoupíme tedy k bodu číslo 1, úprava rozpočtu města. Jestli dovolíte, pane starosto, já bych ráda ještě takovou krátkou zmínku ke způsobu, jakým jsme byli informováni o termínu poslední rady, která měla proběhnout před tímto jednáním zastupitelstva. Způsob, jakým nám bylo oznámeno, že se koná poslední rada, byl poněkud překvapující. Já jsem teda na to reagovala v mailu zaslaným všem kolegům. Jsem ráda, že nakonec jste přehodnotili tu situaci a kolem 20. jste ještě jednu radu udělali, kam jste zařadili teda ty návrhy, které jsme zaslali. Nicméně v této souvislosti bych ráda požádala, aby se tento stav již neopakoval. A velice bychom uvítali, kdybychom o předposlední a poslední radě před zastupitelstvem byli informováni v předstihu. Myslím, že v rámci vzájemné jako vlastnění našich materiálů a vašich materiálů bude velice zjednodušeno a můžeme částečně eliminovat nějaké třetí plochy, které vznikají právě tímto nedorozuměním. Věřím, že to nebylo myšleno záměrně, ale nicméně to vyvolalo poměrně velké překvapení a nepůsobilo to příliš vstřícným dojmem, ač jste možná měli záměr ke skluzi. Já teda A mě teda nepřipadá nějak neobvyklé, protože byla to reakce na připomínky na minulých zastupitelstvech, že vlastně zastupitelé nevědí, kdy je poslední rada před tím pravdu, kdy je poslední rada před zastupitelstvem, ale mohli ty materiály podle jednacího řádu. To byl důvod. A proč ten termín byl takový? Tak ten termín byl takový, protože máme sice v jednacím řádu termín 5 dní roznáška materiálu před zastupitelstvem, takže ta rada samozřejmě mohla být tu středu, ta rada prostě dodatečná, ale zase v zákoně obcí, který je tomu nadřazen, je termín vyvěšení programu jednání 10 dní před zastupitelstvem. Takže ten termín té rady korespondoval s tím zákonným termínem 10 dní vyvěšení veřejnosti. Proto teda byla poslední rada plánována na to, aby se stihl ten 10 dní vyvěšení pro veřejnost programu jednání. A přišlo k nějaké změně v zákoně o obcích, že teďka máme takovéto nové opatření? Myslím, že zákon o obcích teďka neprošel žádnou novelu, že by se najednou objevilo 10 dnů před zastupitelstvem, že to máme to, že je stejný, ne? To samozřejmě. A ta praxe byla pořád stejná. Já nechci, abychom se tady dohadovali, ale budu ráda, když vy 14 dní před zastupitelstvem schválíte program, který se zveřejní, ale pak dáte ještě možnost tomu, abychom tomu programu, který schválíte 14 dní před zastupitelstvem, vyvěsíte ho, abychom měli možnost ještě do rady, protože jednací řád zastupitelstva říká, že materiály, které mají být projednány v zastupitelstvu, musí projít radou. A tímto způsobem, jak to bylo nadepsáno, to vypadalo, že vlastně ta možnost, abychom do rady ještě něco poslali, vlastně není. Proto ta moje připomínka, kterou jsem tady teďka řekla, není to jedno. Ne, já tam říkám, že to je jedno. Jestli to tak vypadalo nebo nevypadalo, je těžko dneska polemizovat. Řídilo se to tím, že jsme chtěli vyhovět, aby 10 dní předtím ten program byl načisto vyvěšen. Samozřejmě se vám tedy vyhovilo. Takže já konstatuji, že se nasnažíme udělat všechno pro to, aby vaše návrhy mohly být projednány v radě. Děkuji. Přistoupíme tedy k bodu číslo 1, který podle programu jednání je úprava rozpočtu. Já bych poprosil Vladimíra Urbánka za slovo. Dnes tedy přistupujeme k jedné nejzávažnější změně našeho rozpočtu na rok 2016, tak jak jsme si slíbili na zastupitelstvu 16. prosince. A to ta závažnost se tkví v tom, že dnešního dne bude doplněn rozpočtovou změnou, zejména o investice, ale i o další drobné změny, které v průběhu doby vznikly. Rozpočet i po této úpravě je navrhován vyrovnaný. Celkové příjmy a výdaje jsou navrhovány ve výši 59 783 800 Kč. Tato rozpočtová úprava se skládá celkem ze 17 opatření, a to včetně tedy zapojení zůstatků z minulého roku 2015, což jako musím tady zdůraznit,
že se jedná o částku 24 159 000 a vytvoření nebo prostě změnu rezervy rozpočtu, to je opatření číslo 17, kterým se mění rezerva rozpočtu na 8 883 000 Kč. Dovolte, abych vás teď seznámil s jednotlivými opatřeními. Číslo 1 je zvýšení dotace na výkon státní správy o 30 800 Kč, je to proto, že ve skutečnosti skutečně byla potvrzená tato výše. Takže po této úpravě bude dotace na výkon státní správy činit 1 680 800 Kč. Zapojení zůstatku té opatření číslo 2, už jsem zmiňoval, ale číslo 3 a teď začínají jednotlivé investice. Je to návrh na dokončení chodníku Krolská, a sice částka 210 000 Kč. Připomenu všem, že se jedná o dokončení povrchu chodníku, který je budova, který už byl budován v roce 2015 a který je od ulice Za Kovárnou po ulici Bytovní, jako jaký spodní konec té. 210 000 Kč. Opatření číslo 4, chodník číslo popisného 43, 30 000 Kč, tam se jedná o chodník, který je leta letoucí nedokončený, je tedy, já bych řekl, svým způsobem vytváří tam nebezpečnou situaci pro chodce, protože tam už leta letoucí zabudován obludník, ale není tam povrch, takže to je opatření číslo 4. Číslo 5 je spojovací chodník mezi leteckou 426A a kolonii 411 a opravdu schodu u čísla popisného 426. Těm, co se nevyznají čísle popisních, když upřesním to, že se jedná o schodiště, které je mezi bazarem nebo tedy servisem pana Hudka mladšího a spodní části toho prostoru, kde dříve stávaly tři baráky v kolonii. Je tam tedy vybudování toho chodníku a oprava schodů, ty schody jsou velmi rádaný schody. Jedná se o 100 000, navrhuji se 100 000 Kč. Opatření číslo 6 je vybudování kanalizace v ulici Ukrytu 800 000 Kč. Je to jedna ze dvou ulic nebo ze dvou lokalit, kde ještě kanalizace není. Jedná se o vybudování gravitační kanalizace v té ulici Ukrytu, což je naproti koupališti. Jo, neznám potrvně ulice. Opatření číslo 7, kanalizace a vodovod ulice Vltavská. Jak říká sám název, se jedná o odkanalizování těch domů, které jsou vlastně někde nad pomníkem. Pane tajemníku, je to tam? Výši 635 000 Kč. Opatření číslo 8 je zvýšení rozpočtu na přístavu mateřské školy na částku 7 300 000 Kč. V původním rozpočtu tam jsme přidělili částku 2 miliony Kč. Vzhledem k tomu, přestože jsme tedy žádali o dotaci, ta dotace již byla odeslána, si se domníváme, že je správné rozpočtovat celou částku ve výši celého rozpočtu na tuto investiční akci, protože se může stát, že tu dotaci nedostane. Tak jednoduše, to se klidně může stát. Jinak tedy tiše předpokládáme, že dotaci udržíme a že dojde v této položce k úspoře. Opatření číslo 9 ve výši 200 000 Kč se jedná o dokončení zahrady základní umělecké školy. Je tam těch položek, já jich řeknu všechny, jedná se o opatření 9, 10, 11 a 12, které se týkají základní umělecké školy, tak je to zmíněná položka dokončení zahrady. Příjezd k vratům do zahrady, to je prostě z ulice Letecké té bráně na zahradu. Potom vybudování venkovního pódia 300 000 Kč a střecha a fasáda 3 600 000 Kč. U toho se zastavím. Těmito akcemi by vlastně měla být
dokončená rekonstrukce základní umělecké školy až snad možná na nějaké drobnosti, které vystanou v průběhu doby. Víte, že základní uměleckou školu rekonstruujeme už asi čtvrtý rok, protože dotace na podobné účely nebyla v průběhu těchto minulých let vypsána. My jsme se rozhodli, že děláme rekonstrukci zvláštní prostředku, ale že to musíme rozložit na časový úsek. Je tady položka 13, koupaliště úprava vody, 800 000 Kč. Jedná se o odstranění, jak bych řekl, vizuální základ, závad čistoty vody v koupališti. Připomenu pro všechny, že se jedná o odstranění nadměrného množství tedy železa a tuším ještě jednou kovou, už se nespomínám na to. Dominantně je to rozumící železo a od toho železa pochází ta nahnědlá zrzavá barva. Mangan. Protože jakmile ta voda se vyčerpá z té studny a začne se okysličovat, to znamená v průběhu čerpání i potrubí, jejím pohybem, výtokem potom do bazénu, tak jak nám vysvětlovali věci z Výzkumného ústavu vodohospodářského v Praze, tak prostě se tam mění mocenství toho železa a prostě vytváří se hnědý kál. Ve spolupráci s těmito odborníky se navrhuje použití nějakých, jak se to řekne, pane, ten čeřící úpravné úpravné vody jako pro vzdušňování a tak. Jo, pro vzdušňování vody, kde se tedy dopředu nebo prostě záměrně ta voda okysličí, čímž z toho vypadnou ty, to vypadne to železo měří a to se zachytí na filtrech. Máme hodně rozpočet na tuto částku, na nejnižší částku, než je 800 000, ale musíme pro to zařízení vybudovat taky domeček. Takže domeček předpokládáme, že bude zbytek té části, co ještě to potrubí spojovací, který vlastně bude podvádět ty kaly. Další opatření je číslo 14, 5 milionů. Je to taky dlouhodobě připravovaná akce policie přesun do objektu Lidí. Víte, že jsme tady o tom na předchozích zastupitelstvech již několikrát rozvařili a shodli jsme se na tom, že existence policejní stanice Lipčicích je žádoucí a že tedy musíme vybudovat, nebo vybudujeme, jsme se rozhodli v tom stávajícím objektu Lidí rekonstrukcí nové prostory pro policii České republiky. A je to podmíněné tím, že to je rozhodnutí předchozích zastupitelství, nebo zastupitelství předchozích na jedna předchozí, že bude podepsaná smlouva, říká tam dopředu. Smlouva o smlouvě budoucí díky s policií na nájem, který bude zaručovat a na dobu, který bude zaručovat vrácení té investiční částky. Tak ta smlouva je podepsána. Částka je 900 Kč měsíčně ročně za metr čtvereční, což, když se to propočte, tak v průběhu té doby by mělo být v úhradě té částky. Já si myslím, že ta policie tam bude i nadále. Takže to bude potom v následujících letech, je to teď dlouhá doba, ale to pak to bude přinášet do rozpočtu města prostředky. Opatření číslo 15, poprava stodol pod Nezběrným dvoře. Tam je potřeba vybudovat příjezdy do těch nájezdů těch stodol a další drobné části, taky omítky a podobně. Číslo 16 je vybudování kamerového systému, to jsme tady tuším probírali posledně, takže podrobně se tady vysvětlovalo budoucí účel těchto kamer. A docházíme k tomu
čem jsem se teď zmiňoval v úvodu, opatření číslo 17, to je vlastně ty procenty, které se vyčerpají a co se vyšší 8,883,800, budou tvořit rezervu rozpočtu. Z mé strany je to všechno. Takže já otvírám diskuzi k tématu, budu jedna pro diskuzi. Já bych se ráda zeptala na pár věcí. Mám tady asi pět bodů, na které bych se ráda zeptala, tak stručně. První bod je, v loňském rozpočtu jsme měli 500 tisíc na plochu před katolickým kostelem. Zatím to nebylo narovnáno, ten loňský rozpočet. Jak to s tohoto plochu bude, jestli se s tím počítá v letošním roce? V podstatě můžeme s tím počítat, že kdyby jsme třeba dostali dotaci, můžeme udělat naši rozpočtovou změnu, ale není to zatím zařazeno proto, že nemáme pořád příslušná vyjádření majetková zdraje. Tam prostě je to vázné, to je z té úřadě, že pořád čekáme na ty smlouvy. Pak máme ještě problém samozřejmě s jednou soukromou osobou, která zase má bankovní záruky, tak to mají nějaký problém. Takže zatím se to nezařadilo, když to není jasné, že to bude dohledné v měsíci dříve. A předpokládá se, že to bude letos zařazeno, nebo jestli třeba v investiční komisi jste to probírali, jestli to je nějakým plánem? No, ale je to jakoby pod čarou budoucích akcí. Mm-hmm. Tak děkuju. Já bych tomu ještě malinkou věc, že ta situace na kraji je tristní, tam skutečně byla velmi dlouhodobě za ty akce a nám řadu měsíců trvala část ulice Královské, ale stejně nemůžeme tam teď pokračovat, čekáme na jejich vyjádření, takže ten kraj se nám velmi zkoušuje. Já si ještě k tomu tady můžu doplnit dotaz. Vy jste na Středočeský kraj dávali nějakou písemnou žádost. Tam to je majetek kraje a vy jste žádali to převod na město? Ne, dokonce bylo zastupitelstvo, už asi dvakrát, že zastupitelstvo odsouhlasilo mezuplatní převod. Bylo to zastupitelstvo. Bylo, pak jsem to a SUS to posílá na kraj a tam prostě to má zároveň. Jo, ale usnesení zastupitelstva už je. No. Jo, tak jestli bych ještě mohla poprosit, abych to nemusela někde dohledávat, kdybys byl tak laskav poslal mi to mailem a já se pokusím nějak, jestli by to šlo urychlit, protože to by nám to mohlo. A jak jste pak mluvili o té jiné osobě, ten zřejmě vlastník asi nějaké té nemovitosti tam vedle? Ne, to si nepamatuju, pane, to pan Mužík. To je ten dům vedle a tam je nějaký dům vedle, on to má přes banku na úvěr, takže na tom jako pracuje, ale zatím, co jsem zrovna minulý týden mluvil, zatím tam nemá žádný posun, jak říkal, protože on je ochoten nám to dá zdarma ten chodník, ale on nemůže, protože to musí nějak proběhnout něco. Jo, čili ta část by se musela řešit nějak eventuálně, ale většina té velké plochy je ta krajská a prošla na zastupitelstvem kraje. Na našem zastupitelstvem kraje, teď nevím. Jo, kraje, já myslím, že kraje. Ne, našim zastupitelstvem kraje. To nevím, jestli prošlo. Jo, ale nevíme, v jaké fázi to je teda na kraji dokonce. Aha. Nebyl z materiálu předložený ke schválení. Jo. Tak děkuji, jste jako pokračovat. Pak mám dotaz k základní umělecké škole. Konkrétně k tomu, že v první položce dokončení zahrady v částce 200 tisíc, stavba plotu a terénní úpravy. Zaráží mě to dokončení zahrady v částce 200 tisíc. Zde jde o stavbu plotu a terénní úpravy, anebo zde je o opravdu dokončení zahrady. Já jsem to chtěl říct, taky jsem to chtěl dodat. Ta je velice složitá, ta situace té zahrady, protože když jsme si mysleli, že vypojíme zahrádky a že nám třeba občané to uvedou do původního stavu, jak měli, tak to ani pojít nemůžeme do těch starých dveřek, takže jsme se do toho museli pustit sami. A narazili jsme tam na příšerné hrůzy, musím říct, že byly třeba gumové pásy z dopravníků, zahrádky zarostlé v líně, všechny suti, všechny pořádky, takže jenom to vyčištění bylo velice náročné. Máme už nakoupený nějakou podstatnou část z loňska toho plotu prefabrikovaného, to znamená, že v téhle části se nepočítá se zahradou na čisto s kompletní výsadbou, kterou navrhují studenti, na tom se pracuje, ale s tím, že prostě se dokončí ty terénní úpravy, postaví se ten plot a založí se, tak jako už je to jinde, založí se prostě nějaký trávník na jaře, dokud budou klimatické podmínky, než bude sucho. A potom se do tohoto polotovaru dají teprve jednotlivé prostě plochy, sázet, stromy a tak dále, nějaké úkrasné věci a tak dále. Čili s tím se této části, v podstatě může na to zbýt peníze, to jako může, ale nepočítá se s tím, že to bude úplně na čisto s kytičkama, prostě se stromama z výsledku úplně. Je to prostě příprava v trávníku, což se dá taky používat a pak se dvoří. Takže se dokončí zahrada,
další věci typu pódium. A tady jde, to pódium, to už ten prostor svůj máme, to pódium se toho vůbec netýká. V tom prostoru toho pódia, tak vlastně tam už je zámková dlažba, tam je trávník, tam je umělá tráva, takže to se týká té levé části, kde byly ty zahrádky, protože to bylo opravdu, opravdu náročné. Dobře, já to považuji trošku jako za nestandardní postup, že se teprve zpracovává projektová dokumentace k zahradě a zároveň už se zatravňuje, dělají se tam stavby a nazýváme to dokončení. Ale ještě tam se nezatravňuje, pan Nech, ještě... Zatravňovalo se už... Zatravňovalo se kolem budovy, samozřejmě. To byla i ta pravá část. Dobře, ještě mám teda dotaz k pódiu. Máme tady částku 300 tisíc, dostal jsem k tomu od vás projektovou dokumentaci. Ta projektová dokumentace je ale na to pódium, které bylo vysoutěženo, nebo nebylo vysoutěženo, ale které bylo poptáváno okolo 1 milionu korun. Tak jak je to s projektovou dokumentací, jestli se bude upravovat, jaké je to fázi? To je právě to, že jako nemůžeme si dovolit postavit pódium za 800 tisíc, to je opravdu moc. To znamená, že budeme vycházet z té dokumentace a budeme se snažit to upravit a zlevnit. Třeba byť vysnově třeba spodní stavbu, aby bylo něco funkčního. Takže oni na podzim už na to nebyl čas, takže teď se to můžeme věnovat prostě a pokusit se prostě najít nějaké řešení. Řešení je jakoby přes úpravu projektové dokumentace. Přes úpravu projektové dokumentace, protože... Ne, zlevnit až ustávající projektových materiálů. Ne, protože zkrátka bylo to soutěžený a myslím, že byly tři nabídky a všechny se pohybovaly prostě stejně, to znamená, že nebyly nějak oceněny nebo přeceněný, ale říkám, že byly strašně vysoký. To bylo kolem milionu, což jakoby se nám to zdálo hodně, proto se soutěž zrušila. A bude muset být přepracovaný projekt. My jsme byli hodně vrchní část, to zastřešení, když jsme koupili do těch nabídek, tak tam dělo to vlastně na to zastřešení, takže tam měli se být nějaká oprava toho projektu. Dobře, tak tohle je prostě předpokládaná část, která by odpovídala jakoby na ty investici do toho pohledu. Pak mám tady ještě dotaz k mateřské školce. Tam teda se teď začíná stavět, jak bude, bude se budovat ta kolárna, hračkárna a podobně, tak dotaz asi na pana místo starostu. Jak se počítá s ukládáním po průběhu stavby a po realizaci přístavby, jestli se s tím počítá nebo ne? Tak ne, my máme ještě vizualizní firmu, která by to měla realizovat, to by nám dala takový plán dokumentace výstavby, který zahrnuje jak časový nějaký hlediska, tak hlavně prostorový. To znamená, co budou potřebovat pro zařízení staviště, co vlastně budou muset vzít a návaznosti na to my budeme reagovat s tím, co my jakoby můžeme položit. To znamená, kam je pustíme, aby byla zachována bezpečnost dětí, nějak příchozích, odchozích rodičů, takže tohle bude jakoby vyjednání, aby se vůbec vyhranilo prostor staviště. A tam samozřejmě, jestli budou připomínky na kola, na klučáky, na cokoliv dalšího, předpokládám, že paní ředitelka nebo kdo tam bude vyslaný dát na požadavky, tak s tím se bude muset nějak celý. Nebo to je ty požadavky zmínil teď konc, už je to asi bude vidět. Já bych to řešil takové detaily, tady řešíme ty hance. Detaily to jsou takové, že se ptali už lidé, kteří tam jezdí. Ano, lidé se ptali, ale pro nás je pak ten můžu říct domů, pan tajemníku, kteří tam jezdí na kolech, ukládají se tam děti kola a od příštího týdne to nebude fungovat, proto se na to teď ptám, myslím si, že to je vhodná příležitost. Tak pokud ještě není zařízení stavení ještě vyřešeno, tak jenom bych požádala, aby se s tím počítalo a dala se teda chci zeptat, jestli je s tím počítáno, až bude přístavba hotová. To je to. Jestli tam vybuduje nějaký venkovní přístřešek nebo vnitřní. Já znovu zopakuju, že pro nás v tomto je partner paní ředitelka. My máme zatím požadavek, že náhradu za zbouranou zadní část objektu musíme postavit nějaký sklad, zahradní hraček nebo čehosi. Kole zatím žádná požadavek z nás nebyl zvedení školy. To znamená, ani rodiče se na nás neobrátili, ani paní ředitelka. Předpokládám, že se rodiče obrátí na paní ředitelku a se obrátí na nás, aby jsme zajistili teda kola. Tak já bych byla ráda, kdyby vedení místa zaregistrovalo požadavek rodičů a zastupitelů, kterou zastupitele na budeme zdržovat, už je to. Předběhli jsme to správně, konstatováme, že je třeba zaštěji předstivu, takže tady se postaráme o to, zejte to do zápisu, aby byla vyřešena otázka s kolama, kdyby kolik je potřeba těch stání na těch věcí. Dobře. A pak ještě poslední dotaz k
Jestli jste jednali s policií České republiky o možnosti umístění toho veřejného v VC a jak to dopadlo? Jsme měli velice složitá jednání s policií České republiky vůbec o tom, aby jsme tu akci spustili, protože i když po ročních nebo víceletých jednáních byla vůle obou stran zavřít smlouvu s námi budoucí, tak prostě nečekaně viděli jste to zápisy z rady, přišla ráno z ministerstva vnitra, že prostě takto to nejde a že musíme najít nějaký jiný způsob, takže se nám podařilo dohodnout docela velkou částku těch 900 korun místo 500 korun a s tím, že to nebude na 6 let, že to bude na 8 let a dále to nebude se vracet 500 korun na 900 korun, ale od těch detailů nebyl prostor vůbec k tomu jednání, aby jsme řešili VC. Já bych to možná teda teď přesně. To, co řekl pan tajemník, to je konstatování a neodpovídá na váš dotaz, musím říct. Ale tak, jak já jsem hovořil s policií, v žádném případě možný policie, aby do jejich obvodu, do jejich areálu, do jejich prostoru vstupovali do jiný na VC. Ale bude to vyřešit. Bude to vyřešit tak, že policie nebude mít celý areál lidí, ale mladý lidí, jeden Petr Sadr, který z těch udlíků, má tam nějaký prostor. Usilujeme o zbudování toho VC, nebo my budeme usilovat o zbudování toho VC mimo policejní části. Jo. Ne policii, ne, tak se to řeklo, tak bych to dementoval teďko a řekl bych, že to budeme usilovat tam někde u toho. Pokud se dohodneme s jedním, budeme tam usilovat toho. Pokud nedojde k tomu, že bychom se dohodli s jedním nebo druhým subjektem, musíme umístit mobilní VC. Přece jenom je to objekt města. Já vím, ale teď říkám, pokusíme se to dojednat. Samozřejmě, že on bude argumentovat, že tam nechce, aby tam lidi co udali a že tam je sedrální potraviny a hygiena, ale my to vyřešíme. To teď je jinak, ale pokusíme se, máme to jako zadání. Dobře, děkuji. Já teda si dovolím, abych na to něco teda umístit jiného než policie jde, protože když jsme to tady probírali už několikrát na předešlých zastupitelstvech a řešili jsme třeba variantu, jestli rozšíření školky neumístit právě do té druhé poloviny objektu Ludvík, že by to možná vyšlo levněji z toho důvodu, že nevíme, na jak dlouhou dobu skutečně to rozšíření budeme potřebovat, kolik dětí se v budoucnu narodí, kolik, jaký bude převis. Tak bylo stále opakováno, že policie nestrpí, aby ve stejném objektu mohla fungovat ještě něco dalšího. Takže můžu to je pozitivně, že teda tomu tak není, že si policie neuzurpuje celý objekt pro sebe, přestože ho nebude využívat, takže se pokusíte teda tam něco takového umístit. Není tomu tak. Je to trošku jinak. My jsme byli různý etapy jednání. Já jsem osobně navrhoval, nechci si přivlastňovat zásluhy, ale osobně jsem navrhoval, aby objekt Ludvík byl využit pouze pro školský účely, školka, družiny a jiné, a tomu jsme měli různé návrhy. Nedošlo ke schválení tohoto stavu a teprve za nějaký čas jsme si začali teda velice přednávat na srdci to, že objekt Ludvík je nevyužitý už za dole. Takže jsme se začali jednat s policií. V této chvíli my jsme měli zájem, a policie měla zájem, o to, že si máme celý areál. Ale je pouze v rozhodnutí policie, protože oni na to nedostali peníze na celý areál, je to, tomu se promítá i nájemné za metr čtvereční a tak dále, tak pak teda v nějaké době úplně jiné, jiný, no, cukr. A to je ten stav, že my opustí prostor Ludvíka, bohužel, pan Přiváček, tiskář, a zůstává tam to, na co si policie nežádá, dostává tam pan Ludvík. My jsme měli zájem původně celý objekt za každou cenu nutit policii jinak, jako pokud možno, jak by mohl nutit. Ale ukázalo se, že ani tato iniciativa není rozumná, protože pan Ludvík mladší je v dědickém řízení a jeho záležitost dějství po otci se může ahnout velmi dlouhou dobu. Takže my otázku Ludvíka k Nedlíku neřešíme, zůstává to tak, Přiváček odchází do jiného prostoru, tady v Hrčicí, bude tam policie v tom prostoru, jak to je. Musím dodat, že je to pravda, že prostě to jednání s policií je složitý a že ty jejich požadavky v podstatě doznávají změn,
tím, že někde nahoře se změní nějaký předpis, takže potom se to promítá do toho, do těch konkrétních výsledků jednání. Takže dopadlo to, myslím, že teďka dobře, že se to roční práce nedostalo. Tak další můj dotaz by směřoval ještě k mateřské školce. Děkuji za zaslanou projektovou dokumentaci, kterou jsme dostali. Přečetla jsem si technickou zprávu, ve které vyplývá, že projektant nepočítá s žádnými demoličními pracemi, přestože ta přístavba má stát z velké části na té stávající kočárkárně. Existuje projektová dokumentace nebo nějaký aspoň technický popis způsobu odstranění té stavby? Řešili jste to se stavebním úřadem? Řešili jsme. Máte na to nějaké opatření stavebního úřadu? Řešili jsme. A to je to. Může to něho dostat, pane tajemně, tu pozostu zachrání a způsobu to. Pojďme dál. Potom ještě teda je tam ten bod příjezdu v Dušce. Ta cesta v současné době je nějaká čerková, možná ani ne, ta pana Dubláta. Počítáte s nějakým stavebním povolením, územním rozhodnutím? Samozřejmě po schválení položky se budeme těmi akcemi zabývat, kde nejsou ty dokumentace, kde ty věci nejsou, tak je budeme řešit. Takže bude projektová dokumentace, stavební povolení? Já to nevím, nechcete budeme řešit detaily, my to budeme řešit. Pokud bude potřeba nutnost, že bude na to několik metrů projektová dokumentace, tak rozhodně ten zákon neporušíme, děláme. Já bych se dovolila poděkovat tady za to konstatování a poprosit napisovat pana Zbele, že to bylo zachyceno v zápisu, protože jsem u místních komunikací velmi často potkáváme s tím, že všechno se jmenuje opravo, když tak jo, tak my to opravujeme, ale de facto velmi často jsou to vlastně zcela nové konstrukce. Není to, že by tam byla nějaká konstrukce, nějaký projekt, místní komunikace a nahrazoval se jiným. A tohle to si myslím, že je případ, jaksi je typický, proto takový tomu více, tam opravdu není nic jiného než ježdiná hlína. A jestli tam někdo trošku vysypal nějakého občas štěrku, aby tam nebyla moc díra, a nějaké auto, které jelo do toho dvora, aby si tam neulomilo kolo, ale není to fakticky to, že pokud tam vznikne nějaká komunikace, že bychom to měli nazývat opravou. A já bych chtěla apelovat na radu města ve všech takových případech, já už jsem to říkala opakovaně, ale tenhle ten návrh nebyl vyslyšen. Pokud ty opravy a nebo teda vybudování nových komunikací nemáte řádně připravené, což nemáte, aby byl vyskací výměr, aby to bylo opravdu odborníkem zpracováno, tak samozřejmě potom dochází k různým nejasnostem, více pracem a technické práce a té kvalitě ani nemluvě, protože pokud to není dokumentací podchyceno, tak potom těžko něco hlídat, kontrolovat, to je takové úplně nevolno, napsat nějakou skladbu jenom na nějaké přibližné metry. Já tady apeluju na to, aby tam byly takovéhle povrchy, ať opravy nebo nové, nám chybí, tak aby rada města zadala projektovou dokumentaci. Protože jsou ještě jiná místa, která také mají uježděnou hlínu, alebo se tam trochu štěrku, aby se auta neulomila kola. A opravdu žádám, aby rada města i dotčení komise se na to podívali a město nechalo zpracovat dokumentaci. Jsou to levné věci, řádově opravdu mají desítka tisíc na každou věc, možná ani ne. Máme rezervu 8,8 milionů, takže si myslím, že bychom měli zodpovědně přistupovat k těm věcem, které nám to umístí. A prosím, aby nějak jednodušeně s tím, že žádám o projektovou dokumentaci opakovaně, to bylo zachyceno do zápisu. Takže řeknu, pokud se jedná o komunikace, které jsou mé místa, mají charakter komunikace tedy, jsou to komunikace a provádí se na ně úprava. Provádí se tedy na ně úprava. Pokud se ovšem provede i na těchto komunikacích nějaká zásadnější, rozsáhlejší činnost, která vyžaduje projektovou dokumentaci, tak je zpracovávána, je zpracovávána. A pokud tam v tom prostoru u základní umělecké školy
byla komunikace, jakože není, nebyla, tam je prostě je to pozemek, první komunikace, tak by to pravděpodobně, když tam vznikne nová komunikace, i v délce 10 metrů měla dokumentace být zpracována. Já, když jsem ještě do té základní městské školy, když to trošku chvilku trvalo, jsem to tady našel, tak bylo řečeno, ne zcela pravdivé, že nebyla vypsána žádná dotace. A mám tady před sebou z Užmaliánské lázně, kde v loňském roce, v únoru, byla ukončena realizace a rekonstrukce budovy pro potřeby ZUŠ ve výši 29 milionů a 185% způsobilých výdajů zaplatil Evropský fond pro regionální pro informaci. Ne, že nebylo nic. Můžu se k tomu vyjádřit? Tak to je konstatování, co se dělo v jiném městě. Ale my, když se, no, my můžeme se usmívat, jo. Vy se tak jako usmíváte, já jsem neřekl to, co chci říct. Poslouchejte. My musíme, když budeme se ptát na dotaci, tak se ptejme, na co bylo vypsáno dotace. V základní umělecké škole může být na mnoho témat vypsána dotace. My jsme se snažili příkladně získat dotaci na zateplení. O tu jsme se usilovali v roce 2010, protože nám nevyšly dokumentaci parametry, teprve technické parametry. My jsme hledali další řešení, protože ty základní městské školy do této budovy, tam se nám trošku kombinuje problém cennosti té budovy, nechtěli jsme znehodnotit její design, nějakým zateplením, polystyrenem, podloužce, nějaké velké, tak jsme hledali jiné možnosti, nesehnali jsme je. Takže prostě v tuto chvíli neviděli jsme žádnou vhodnou dotaci, o kterou bychom mohli požádat. Dotace v Karlových Varech může... Nevím, jaká tam byla situace. ...získá třeba, ale tady v tom vlastně, to jsou, jestli tomu rozumím, různý ty lopy a tak dále, to musí to odpovědět všude stejně. Ale pořád jsou různé dotace, ZUŠky je čerpají a Vlčici ta okamžik nastal, že bychom měli na to, co potřebujeme žádat. Tady další ZUŠ získal rekonstrukci chudní ve stavbě samozřejmě za zateplením se všem na to ukončeno. Na to odpovím zase, jo, a zase otázka odpověď. Budovy ZUŠky, v budově ZUŠky Vlčice se uvažuje a projektové dokumentaci je navržena podstava. V současné době po poradě s vedením ZUŠky jsme se rozhodli, že tu vestavbu se s ní budeme zabývat až po dokončení střecha, plentýřina, svislé izolace, zahrady. A pak můžeme žádat o půdní vestavbu. Tak jsme se rozhodli. Protože je to otázka peněz, kolik zase teď vyráno věci, to je ten investiční plán, že jo. Tak pojďme dál. Takové technické podotknutí, že ona by si zřejmě problém na hlavní umělecká škola asi bylo dobré, kdybychom se na něm mohli sejít a trochu si ho prodiskutovat a že by se například připravili souhrn, kolik minulých letech milionů už tam do toho škola, kde jsou vidět. Lety mám rád vaši iluzi, že nejlepší je napřed úplně perfektní krát střechu a potom do ní něco vyspalovat. To je úplně obráceně. To je úplně obráceně a všichni stavaři tady určitě řeknou, že v tom momentě, kdy se něco dělal ze střechu, tak byl předvídaný, tak už tu vestavbu má naprosto perfektně připravenou a pokud mu něco neumožňují realizovat, tak při té opravě už tak postupuje, aby potom to celé zase nerozsekal a nikde nenarušoval a nezatékalo a než špatně neizoloval a další a tisíce dalších věcí. Mně to trošku připadá, že je to uchopeno úplně nějak jinak. Dobře, vy na to máte tento zůžka, názor, pokud to chcete, já myslím, že není na to prostor, protože jsou tady i stavaři a i technici, kteří prostě se tím zatímají. A nikdo mi neoponuje z těch techniků, takže si myslím, že na to. Tak dobře, tak dávám za pravdu, že je nejlepší asi nedělat nejdříve střechu. Asi, které si myslím. Prosím, dál. Ještě jenom upřesnující dotaz z Polské republiky. Bylo tam nakonec dohodnuto, že původní nájem 1200 korun po dobu 4 nebo 5 let, který mi potom kleslo na 500. Teď zůstává na 900 po celou dobu. Je tam 8 let.
poté se smlouva může prodloužit. To znamená, že asi těžko je pravděpodobné, že ta policie odejde do budoucnosti. Po osmi letech. A tím, že neklesá na to, že dostává těch 900, čili do budoucna to budeme vydělávat víc. Myslím, takže si ta investice je jako naším cílem. My jsme prostě museli prokázat, že na jedné místě obvykle jsme museli jít na tuto částku, tak jsme se vyhájeli částku 900 km. Zjistili jsme nějaké nájmy po polí a prostě jsme to trošku vydiskutovali, že by to mohlo být tato část. Těch našich 500 Kč je spíš taková cena v podstatě pro podnikatele místní, aby byli schopni to zrovnat naše provozu. Slyšel jsem správně, že je pravděpodobně, že policie odejde po těch 8 letech? Ne. Teď jsem to právě říkal, že to je, že smlouva se může prodloužit. A kam by asi policie šla jiná, když tam bylo zabydlení, protože svoje technologie a tak dále. Já to teda ještě vysvětlím o tom odchodu policie. Policie v posledních letech uvažovala několikrát o odchodu. A to je důvodu kapacitní, protože původní stanice je postavená v roce 93 nebo někdy v té době se to kloudovalo, tak je tam velký počet nebo nějaký počet, neodpovídá to normám, že počet lidí v té budově neodpovídá kapacitě, hygienické podmínky a tak dále. Toto jsme jim několikrát vylepšili jako a nakonec tedy policie měla zájem a vždy to řekla předem korektně, že tam už nemůže v těch prostorách vejít, tam nevejde, tak se dělala první varianta, ta byla ve Šroubárně ve Vile, nakonec policie nedostala na to peníze, měnilo se velice rychle vedení, můžu říct si ty jména, to je zbytečný. Pak teda byla druhá varianta u Ludvíka, teď je třetí varianta u Ludvíka a oni samozřejmě si udělali ilustraci všech možností tady v okolí, to znamená v Roztopkách, ve Velkých Přílepech, jinde, ve Velvarech, v Horoměřicích a páni starostové samozřejmě byli velice nakloněni, naslibovali jim všechno možné, hlavně aby přetáhli do některé z těchto obcí tuto policii, protože je to prima, protože pak nemusí živit vlastní komunální policii, která průměrně vychází nákladově na 4 miliony ročně, jak je zjištěno. Takže nakonec jsme je nechali, oni jsme neměli šanci, aby si udělali svoji ilustraci, vrátili se do Lipčic, začali s námi o tom hovořit a slíbili nám, že nebudou nikam odcházet, ale nevíme, jaká bude situace, protože tento orgán my neovlivňujeme, jeho činnost, nevíme, jak se vyvine za 8 let situace. V současné době tady jsou a budou. Jestli to můžu doplnit, tak oni v podstatě mají 3 důvody, proč ten objekt mají, protože mají objekt, který je variabilní, který dokážeme jim přizpůsobit, to ostatní objekty třeba nejsou. Další je, že se jim líbí poloha v rámci města, že je to takový prostě parkovič, že je to odlehlá část. A za další se jim strategicky líbí poloha Lepšicí, vzhledem v té oblasti je 18 obcí, které spravují. To znamená, že je předpoklad, že tady dostaneme. Tak, budeme dál. Druhá strana, podívám si nějaký dotaz, jak tam jste. Ještě jednu věc, chtěla jsem na závěr, je to, co jsem zasílala mailem, že bych ráda doplnila to usnesení úprava rozpočtu o podvod, který zní zastupitelstvo města ukládá radě města informovat zastupitele vždy, když zadává obdrží projektovou dokumentaci investičního záměru. A to alespoň zápisem z jednání rady města. Zastupitelstvo ukládá radě města poskytovat kompletní projektové dokumentace záměrů v digitální formě prostřednictvím webu města nebo jiného webového rozhraní typu úschovna. Tak toto je jenom návrh, který bych ráda, kdybychom o něm hlasovali. Tak. Asi ty v postupu nejdřív na ten návrh. Na proti návrh, dobře. Já jenom konstatuju, dříve než nechám hlasovat, o tomto bodu jednání, že i tu otázku jsme si prodiskutovali v radě, nebo jsme si o ní nezávodně položili. Samozřejmě, že je v pořádku, my veškeré studie, které vzniknou, na tom budeme jako rada informovat ve svých usneseních rady, a v okamžiku, kdy budou na stole takovéto dokumentace, tak v digitální podobě pokusíme se do městského webu, do nějaké složky, nějakou formou, neříkám formou kompletní dokumentace, jo, protože může být velmi rozsáhlá, ale minimálně nějakou vypovídající dokumentaci tam dát, aby byla informace, že to je
že je tento záměr nebo tato dokumentace, aby tam byly všechny parametry a pokud bude, nepůjdeme do detailu, to není ani možné, že jste technici, ale dokumentace bude tam konstatování, že je zahlédnutí nebo v případě konzultaci na stavebním úřadě nebo na místě. Jo? Takže teď se bavíme o tom, že je to úprava rozpočtu, kde se bavíme o jednotlivých investičních otázkách. A protože váš návrh je obecný, není konkrétní, je obecný, pravdivý, ale obecný, tak já asi nechám dříve, až uznáte, jestli necháme hlasovat, pokud je vyčerpaná diskuze, tak nechám hlasovat o vašem protivu. Takže ještě se zeptám, tedy budete ještě k otázce investic diskutovat? Pokud tomu tak není. Tak ještě možná bych se teda doplňkově zeptala na ten kamerový systém, jak je předpokládáno teda jeho fungování. Kde budou ty kamery umístěné a kdo bude spravovat, kdo bude mít přístup k datům a tak. Takže ty kamery, ta částka je poměrně nízká, my jsme nakoupili už jednu kameru, mezi tím ten vývoj je dál, takže se objevily integrované kamery, takže proto za tuto částku můžeme nakoupit včetně montáže, čtyři zbývající teda tři kamery do města, to znamená výjezdy z města, plus obměna těch nezastavených kamer, co jsou na úřadě. Takže to jsou asi čtyři kamery do města, tři kamery na úřadě. Případně na tom sloupě proti úřadu, to musím se počítat s jednou kamerou. Takže... Kdo to bude prohlížet? Tam je spolupráce s policií České republiky. V jakém směru? Vybavím přístup policie k těm datům, nebo že ty kamery, které byly původně umístěné po úřadě, které nich nahlížel by, tak jestli tahle ta praxe bude stále trvat, nebo jak to bude? My máme zájem v rámci digitalizace tady sítí optiky převést to kompletně, bez výhybek, na policejní služebnu. Byť je to náš majetek, protože my ani podle zákona vůbec nemá právo na to nahlížet. To je v rozporu s nejrůznějšími několika předpisy. Takže policii to tam naservírujeme, ať se to probíhá. Počítá se i s přímým náhledem, když se podaří udělat, že by bylo vždy sledovat policie, si náš bylo připovat lidskou policii. To bych upřesnil tím přímým náhledem a tou interaktivností se rozumí, že pokud my jako majitelé tohoto majetku, těchto kamer, zaplatíme software, tak pokud se objeví auto, které existuje v nějaké databázi, třeba kradených vozidel nebo závadných vozidel, tak policie okamžitě v rámci systému naskočí nějaký alarm a jede to mimo nás. Jo, to by byl zájem, protože vy víte, že tady se krade v Lčicích a poslední taková velká věc bylo vykradení nebo poškození evangelického hřbitova a to samozřejmě byly recidivisté, takže možná v tomto případě už by asi při příjezdu vozidel, v případě evangeláku nikoli, jo, ale v případě na katolické kapele by to mohlo rovnou se urychlit vše. Ještě bych jenom dokončil tu myšlenku původní a teď jsem na to narazil s tím evangelákem. Dále v další etapě vytipovat další možnosti, jak tedy ochránit například evangelický zbytok, který je tu a tam předmětem nájezdu. Jak se můžu ještě prosím novost, po informace jsme dostali, že byl chycen zlodějský gang, vysoce mobilní gang, který operoval v širokém velkém okolí a v něm byl nalezen notísek, podobný jako měl třeba primář Balí. A v tom notísku měli zápisy z akcí a měli tam vyloženě vypsané obce, do kterých nesmí jezdit. A ty obce byly ty, které měly tento kamerový sledovací systém na vjezdech do obce. Takže má to i vysoký preventivní účinek. Jsou tam kamery, nebudeme tam jezdit. Čili odpověď, nenahlížíme, nemáme zájem nahlížet, nemůžeme nahlížet vůbec. Kdy to bude? Tak to běžně. To bude, máme samozřejmě, už na to nabídku pracujeme dneska na skříních, optických skříních, do kterých jsem musí zavít skrou, do kterých jsem musí zavít optický kabel, jakmile bude tato příprava těch skříní, na skříní už na zkoušku je, tak může přijít jenom na to. Tak, jestli byste dovolili, já bych přečetl protinávrh. Ne, protinávrh váš. Je jediný protinávrh a ten zní. Můžu k tomu technickou. Ano.
Já se domnívám, že teda kolegyně tím nemyslela úplně protinávrh, ale spíš doplňující návrh, neboť k té úpravě rozpočtu tady nejsou uvedena vůbec žádná čísla, že bych chtěla nějaké jiné sumy nebo něco takového, ale spíš to měl být návrh jakoby, jakoby ještě asi doplňující, protože to i nazvala 1B/8. Ano, ale je to v podstatě jedno, jak se o tom bude hlasovat teď zvlášť. Já bych vám doporučil, abyste to, já vím, že to technicky není možné, že jsme se přihlásili program, ale já osobně, já vám nemůžu říkat, co máte dělat, ale já nechci, aby to bylo úpravy rozpočtu. Může to být v jiném bodě. A proč to může být? Protože se to netýká rozpočtu. A v jakém bodě by vám to přišlo hodnější? Jakým chcete? Víte co, já proto vám doporučuji, zachovejte to, aby jsme se z toho dostali, že musíme dodržovat zákon, že je to protinávrh. Pak je to velice jednoduché. Jo, už tomu rozumím. Je to přesně tak, jak říká paní Kutová. Bylo to myšleno jako doplňující, doplňující toho návrhu. Ale já musím teda se zeptat zastupitelům, protože o tom jsme samozřejmě při přípravě hovořili, já říkám jen tak za sebe. Takže některým zastupitelům se líbí, že nemá v principu nic s tím problém zastupitelé, aby se studie zveřejňovaly, a aby se, ale je to v kompetenci rady, takže nyní děláme úpravu rozpočtu a máme jednotlivé rozpočtové akce s penězma. A teď se tady obecně něco konstatuje, takže doporučuji vám podat, já bych jen návrh. Já bych se šlo vyřešit tím, že by v příští radě jsme v zápisu konstatovali, že rada bude poskytovat všem zastupitelům nebo veřejnosti nebo co, na čem se domluvíme. Prostě ty informace, které jste tady řekla, bude to zápisu v radě a není potřeba k tomu přijímat usnesení zastupitelstva. Uděláme to v příští radě a... To, jako s tím nemůžu souhlasit, je to prostě... Tenhle ten návrh byl, jeho smysl byl, že to je požadavek zastupitelstva směrem k radě. A je to, chtěla jsem to navrhnout nebo odhlasovat na zastupitelstvu proto, že by to mělo být pro radu potom závazné. Mělo by být pro radu závazné nejenom nám zasílat ty kompletní dokumentace, ale i dávat vědět o tom, že se nějaká projektová dokumentace vůbec zadala. To je důležitý a o tom my teďka stavíme. Některé projektové dokumentace potom, dejme tomu, nám zašlete, když si to vyžádáme, je v pořádku. Ale mělo by to mít jasné pravidlo. A proto jsem to tady předložila. Pokud jsou schváleny bezpeční akce, tak se na ně a zpracovávají se samozřejmě dokumentace, tak nikdy se nestane, že by na nějakou investiční akci, která je tady v plánu, prostě jsme si dovolili a má být zpracována dokumentace, co jsme si dovolili například zpracovat nebo neposkytnout. Vy o tom víte z usnesení rady. Já říkám, že to je v kompetenci rady a rada si na své nejbližší neříkat na plánu, zasedání toto schválí jako odložení, si to zapíše, bude to v pořádku. Ale chci, aby jsme pokročili od tohoto bodu, proto vám navrhuji, aby jsme skutečně, buď abyste to stáhli ten návrh, nebo abyste ho tam nechali jako protinávrh. Líp to nemůže. Nemůže teď měnit program. Já si myslím, pokud by byla na té věci shoda, že to není nic proti ničemu, a pan inženýr Kovádek jako jeden z členů rady se tu teď vyjadřuje, že to vůbec není problém. Takže nevím, proč ostatní zastupitelé by v tom měli mít problém. Můj nápad, například by to šlo modifikovat tak, že zastupitelstvo vlastně schvaluje úpravu rozpočtu s tím, že, a teď by tam byla tahle ta věta, nebo tohle to, co napsala. Pochopte, že předsedající schůze jedná za sebe. Já mám samozřejmě soustředněný vaše názory ostatních zastupitelů. Dobře, V tom případě navrhuji ten návrh, ten udělal to jako protinávrh a ten protinávrh bude znít, vy jste vydříte polinku. Zastupitelstvo města schvaluje úpravu rozpočtu číslo 1/2016 s celkovými výdaje 59 783 000, celkovými příjmy 50 783 000, včetně zapojení zůstatku. A ukládá radě města informovat zastupitele vždy, když zadáného obdrží projektovou dokumentaci investičního záměru
a to alespoň zápisem z jednání rady města. Zastupitelstvo město ukládá rady města poskytovat kompletní prospěr, dokumentace záměru digitální formě, prostřednictvím webu nebo jiného podkladu zvenku. Zní proti nám. Dobře, takže jsme... Ještě jenom doplním, že mě to k tomu vede to, jeden konkrétní případ, a to je případ zahrady základní umělecké školy, na který se dle vyjádření pana tajemníka nebo vašeho zpracovává projektová dokumentace, ale my bychom se o tom nedozvěděli. Není to v žádném zápise z jednání rady a tak to, to potom vypadá, když už dostaneme předložené částky k odsouhlasení jako rozpočtovou úpravu, že to bude asi děláno bez projektu. A to tak vůbec není to tak. Já tomu věřím, že to tak není, nicméně by bylo fajn o tom dát vědět půl roku už dopředu, kdy se ta projektová dokumentace zadávala, že opravdu je zadaná. A my bychom, to mohli nějakým způsobem sledovat. Tak to potom my, jakoby opoziční zastupitelé, kteří nemáme k tomu, nemáme ke všem věcem přístup, tak jenom jakoby tušíme, nevíme, domníváme se, že se nic neprobíhá, protože nikdy nic napsáno není. Tak já bych se nevyjadřoval. Ale ne, neříkám, že teď já o tom vím, že něco se zpracovává. Takže jsme vysvětli proti návrh, který konstatuje tu základní linii plus váš dovětek. Budeme hlasovat o protinávrhu. Kdo je pro to, aby byl přijat protinávrh paní inženýrky Nehasilové, tak jak byl přednesen? Kdo je pro? 6. Kdo je proti? 1, 2, 3. 3, já si nepíšu na to, co mám. Kdo byl ještě? Já. A kdo se zdržel? 1, 2, 3. 4, 5. Takže já jsem jdu k tomu technicky, já bych požádala, aby se to nestalo jako minule, že ze zápisu to vypadlo, aby to změnění toho protinávrhu v tom zápise bylo. Je to to? Může to jako poznamenat návrhová komise, když ne návrhová komise, ale je to tady poznamenané. Bylo to posláno totiž mailem, že já už to tady mám přetisknout. Takže teď mě čeká, nemůžu to obejít, teda, že byste mě zprostili toho, ale já se k tomu toho zjistím, že vám přečtu celý dlouhý návrh usnesení 1.8.2015, to je tady ještě. Dobrý. A je možné se vrátit Perisko k tomu, co navrhoval pan Urbánek, že by to bylo ten váš návrh v rámci té rady, teda se dělá rada, Takže já bych vás požádal, že usnesení číslo 1.8.2015, takže kdo je pro to, aby bylo schváleno usnesení tak, jak je zde v tomto materiálu konstatováno. To znamená rozpočtové opatření 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. A až 13, 14, 15, 16, 17. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Děkuji. Kdo je proti? Držel se. Proti, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Držel se.